Tak, přátelé, ordinační hodiny se blíží ke konci. Sedíme v ordinaci s naším hostem. Já strašně nerad říkám pacientem, protože spíš... Marku, dneska jsem tím pacientem já. Takže přišel k nám Mark dneska nám povídat. A my už jsme tady v samotném závěru. A jak už to bývá, Marku, ani ten náš závěr se nebude lišit. Nás teďka pozoruje spoustu zajímavých lidí, spoustu talentovaných lidí. Spoustu lidí s potenciálem, spoustu lidí, kteří si teďka právě třeba nevědí rady. A já ti asi dám prostor, možná jim něco vzkázat. Jestli je nějaká message, co si myslíš, nebo co teďka ty sám osobně pozoruješ ve svém životě, jako opravdu něco, co stojí za to říct úplně na závěr. Je něco takového, co cítíš? Tak jako syntézu toho všeho, co jsme tady dneska semlali, a bylo toho opravdu hodně, já si myslím, že kdyby jsem to měl vyjádřit krátce, takže by to bylo asi hledejte a naleznete. A nemusíte se bát, že nenaleznete. Protože ta záruka toho, že naleznete, je v tom, že budete dostatečně hladoví a dostatečně hledat. Kdo dostatečně hledá, vždycky najde a vždycky nalezne. To znamená, je to jenom touha, která je potřeba. Je to jenom chuť, je to jenom nadšení, je to pátrat a najdete. Kdo chce postavit biznis, tak ho postaví. Ten Edison musel 4000krát tu žárovku zkusit, ale ona nakonec svítila. A to je zákon vesmíru. Znamená, nic neodolá konzistentnímu úsilí. Chtěl bych všechny podpořit v tom, aby se trvali na té cestě, aby se snažili. Takže pokud je to třeba cesta hledání těchto odpovědí v tomhle tom motivačním průmyslu nebo průmyslu osobního růstu, jak se tomu říká, tak ať zůstanou na té cestě, ať dál chodí na ty semináře, ať dál čtou ty knihy a objeví ty svoje řešení. Potom je nakonec stejně objeví v sobě, ale ty směrovky jsou dobrý a pomůžou nám. To znamená, neházejte nikdy flintu do žita. Já bych vám mohl jmenovat momenty života, kdy to vypadalo tak beznadějně. Kdy to bylo tolik let, kdy se něco nedařilo. A pak se to stejně podařilo. Zatímco to všichni ostatní vzdali. Takže prostě a bude vám dáno. Ne možná vám bude dáno, ale bude vám dáno. Hledejte a naleznete. Ne třeba naleznete, ale naleznete. Tlučte a bude vám otevřeno. Ne, když se na vás usměje štěstí, tak vám bude otevřeno. Když bude